Mám zapalovat ty, nebo... Ne. nebo... Puzo! Žijete na mě. Taky zařvu. Volno. Pojď. Hledej, Andisky, hledej. Už to tam má. Ale on to všechno pošlape. To nevadí. Hledej, Andy. Hledej, máš tam dálky, hledej, Andy. No hledej, honem. Honem, no kde je? Kde máš dárek, honem? No, kde? No tak. Už nazdar, to je hrůza. Už je tam. No jo. Už je tam, jo. Hlavně není pískač. To je? Je pískací. Aha. No ale ještě tam máš radnost, jste říkali. No to má na to nepřišel, že to má vonět přesto. Aha. No, Už. Řekni si, komu natáčíš, nebo komu přijdeš u vás z pohledu psa. Ještě něco? Ještě něco, Andy? Ne, běž tam. Co je tvoje? Andy, co je tvoje? Ani, něco. On si myslí, že všechno je jeho. Ne, on tam cítí asi to? No jaký no? On se tam vrátil, protože možná cítí ty. Ne, toto je nejlepší. Toto je nejlepší. Tak jo, tak si sedněte, ještě soplíska.